Tak proč nejdete k volbám? Já nejdu volit, protože si myslím, že politická a ekonomická role nebo vliv České republiky je v celosvětovém kontextu mizivý. No já nejdu volit, protože ten život je stejně úplně vždycky jiný, než chci, aby byl, tak... Já nejdu volit, protože to nemá cenu. Oni mají být volby. Kolikátýho jsou ty volby? 8-9 říjen. To já nemůžu, já mám už natáčení. Proč bych měla něco s tím dělat? Protože je mi to volný a mám vůči tomu blok. No, jako je jako docela dost vysoko, ale vlastně si nemyslím, že volby můžou cokoliv změnit. No, já nebydlím ve svém rodném městě a minule jsem si zažádala o volební průkaz a ten mi nepřišel a já si myslím, že mi od té doby někdo krade identitu, takže už rozhodně to nebudu dělat znovu. Volby. Jo, viděl jsem to. Jo, tak já jsem ještě jsem to nečekoval úplně. Já nechci jezdit na kole. Já chci jezdit autem. Pořád. No, kdyby byl jenom jeden hlas, tak já jsem rád. Dřív taky fungoval jenom jeden hlas, jak to bylo super. Já nejdu volit, protože moji stranu zakázali a... No tak protože nechci, aby můj hlas propadl do koše. No tak já totiž nesouhlasím ani s jednou, s tou nejsilnější stranou a přijde mi zbytečný ty ostatní strany, že stejně nemá šanci. Protože to prostě úplně v debilní čas. Jakože prostě v pátek odpoledne chce jít člověk na párty, takže prostě nemůže jít volit ani kdo by chtěl. Hrůza. Prostě kdo to vymyslel, fakt nevím. Prostě ty lidi nemají život. Jo, jako... Počkejte ještě, takže jinak byste k volbám šla. Ne, ale šukala bych.